Tam je potřeba dodat skutečně jeden klíčový fakt, který teďka zatím nezazněl. A sice, že bohužel v zájmu Andreje Babiše bylo zachovat tu závislost na ruském plynu, protože klíčová firma koncernu Agrofert, německá chemička SKV Písteritz, je nastavená na ten plyn ruský, nikoliv norský. Tam prostě byl zájem to vymlčet. Vypadá to takto. A já chci zdůraznit, že tento střet zájmu, Andreje Babiše, domluvit. Tento střet zájmu, kdy bylo v zájmu bohužel biznisovém, zůstat závislý na nepřátelské velmoci a nikoliv aktivně podpořit to, abychom mohli odebírat plyn z Norska, způsobil, že jste to vaše vláda vymlčeli a my teďka to budeme muset napravovat, ale bohužel ty důsledky ponese celá země. Důsledky toho, že jste neumožnili snížit závislost na ruském plynu. A to, že vlastně byla pozastavena ta možnost té evropské dotace na výstavbu toho plynovodu, to byl právě důsledek neaktivity vaší vlády. To by si v životě nedovolili z dotace EU byla bez vyřízena, bylo to neaktivity. Těsně před podpisem. Bohužel Poláci pravdu, i pan Bohuslav Sobotka říkají něco úplně jiného. Antibabišem. Dámy.